dřív tam chodilo i víc poslanců, já si to pamatuju i vlastně z těch minulých volebního období, to ještě vlastně strašně. Jak už jsem zmínil, jedná se o transportní letoun, který vznikl jako... Pomáháme bránit nebe nad východní Evropou, vysíláme záchranáře do míst postižených katastrofami. Zdravím Martovej, chtěl bych poděkovat za vybrání Polsky jako partnera v tom roku na tom pěkném vydaření. To je honor dla polských sil zbrojných, aby móc pokazat naše vyposażenie, naše systémy uzbrojenia, zarówno te, které kupujeme v rámci bieżącego planu modernizacji technicznej, ale także tych, które przekazaliśmy stronie ukraińskiej. Cechy, które są uczeny w razie organizowanego zaoczynu, zupełnie ukraińskie kontrolowanie samochodu, które tam chystali, jak on bude říkat, kde můžou být ty drogy. Víš, to je taký filtry ten pejšek. Pravděpodobně nejznámějšího nasazení se Black Hawky dočkali v roce 1993, kdy se zapojili do bojů v somálském městě Mogadišo. A tato událost se do podvědomí zapsala zejména díky slavnému filmu režiséra Ridleyho Scotta, který se nazval Černý jezdce se střelem.